Je tu hustá novinka ze světa Hot Wheels. Objev val oči na maximálně vytuněnou ultimátní mega garáž Hot Wheels. Zažij dechberoucí závod. Natankuj, dej šťávu záchrannému vrtulníku pro další akci. Ultimátní mega garáž. Jen si dej bacha na žraločí čelisti. Slová ultimátní mega garáž Hot Wheels s pěti angličáky a helikoptérou. Hot Wheels, hustě to rozbal.